Vítejte, přátelé, u dalšího, ty vole, tak znova, vole, držu. Počkej, kolik jsi říkal? Co, vole, co jsem říkal? Číslo kanálu 30? Místnost 35, vole. Tady není. Ty seš mamrt. Okay. Bingo, jsme tady všichni, paráda. Vítejte, přátelé, u dalšího pokračování District 187. No, Districtu, budeme říkat jenom Districtu, co myslíš k Santusáku? Jo, určitě jenom District, nebo můžeš to i zkrátit na DIS, viď? Na DIS, no ano, vítejte u DISu. No. No, to zní jak zkrátka nějakého předmětu, ale tak to asi ne. Každopádně dnešním cílem je nazbírat 30 000, abychom si mohli založit Klantak. To chceš udělat dneska? A kolik máš peněz, vole? 15 000, vole. Aha, takže tady budeme jako do 3 do rána. Ale prosím tě, já to mám, vole, za 3 hry. Jo. Ty pak těch 6 hodin vystříháš a sestříháš to 30-minutový video, viď? Zabili mě. Ne, to bude hned, jo. Dám 3 hlavy. Protože, víš co, ono, zjišťuju, že jak dávám hrozně ty multikily a fantastiky a už jsem normálně, už mě nazvali i Crazy Boyem. Zajímavé. Už jsem tam měl i Crazy Boyem. Hej, dozad. Tyjo, tady nějak má hodně lidí, ale tady ta mapa není dobrá na multikily, protože tady pořádně ani nejdou. Hele ho tamhle vzadu, vole, šulína. Ale koukám, proč mám někteří lidi tak špatný ping? Třeba to jsou Mexičani a jsou na evropském channelu. Serou se na evropské. Lol, on mi dal hlavu. To nevadí. Tak co, jak to jde? Aha, ty jsi právě umřel, to je smůla. Super, Shaggy mě po druhý sundal. Jo, ale on má, tak mi musíš ukázat, jakou máte zbraň. U tvojí, protože jako s tu mě sundávají většině. No, já momentálně mám AKčko. V tom žádnou magii nehledej. Ty vole, granát. Já mám AKčko, ale na tu dálku, na to blízko ti pak ukážu to jednu, protože to je výborná na raše. Ta je opravdu libózní. Ty vole, jsou tady zakempený vlevo, mimochodem, kdybys chtěl vědět. Ale já tě nevidím. Kde seš? Oni jsou tady nějako vyskákaní, moc hoši. A moc si dovolujou. No konečně jsi mě sundal. Ale prosím tě, nedělej. No fuck, nekaž mě nedat. Já ho tady ty vedávám jednou za druhým. Vidíš to, teď triple kill. Vidím, ale já vaše nevidím. Vidím jednoho za hru. Však jim mělo se má rád. Vidíš to, kámo, triple kill. Takhle se hraje, ty vole! Ty kráso! Tohle trošičku bylo mimo mé schopnosti. Chtělo by to vyskákat si hezky někam nahoru, ale jak? Poradíš mi. Nahoru? No, jak tam dáš? Kam máš? Na tu římsu? No jistě. Kde jsi tam vyskákal? Cože? Když tam budeš mít někde ty krabice. Ty vole, sakra, já jsem levej. Jo, tamhle vlevo už to vidím. Tam se dá přes ty krabice vlevo, jasně. Už to vidím. Kde seš ty? Ty seš furt mrtvej normálně. A nejsem mrtvej. Tak proč tě nevidím? Nebuď drzej. Au. Kousla? No ty vole, šípla no. Ale až já tři tady... svoje vedle. Tady mě dostal. Tady nahoře se mi to nelíbí. Tam je to pěkně nepraktický. Věřil bys tomu? Nevím, ale letí tam kamarád. Aha, tak se byl někoho jinýho. A tamhle ty nohy, jak tam visej. To je dobrý. On se tady nedá ani pořádně rašovat, jo. On mě normálně trefil. Jo, 30 FPS, jak to vůbec není. Au. Z parádního. Od něho nechali. No, já evidentně tohle video budu hezky zestříhávat, protože tato část se mi zdá docela nudná.
Vidíš? Ale dokonce, zase už jsem hacker, ty vole. Ale to je po každý, vejdu tam a hned jsem hacker. Vidíš to? Víš jak se tomu říká, vole? Vím, ale už si jim to řekneš. Ty vole, puste mě, ty vole, tady jsem blokovaný. Hele hochu, říká se tomu skill. Jsi slyšel ve školce, ne? Ne, to je léta praxe, léta praxe. To ten váš tady nějak teleportuje. Ty vole. Mi říkaj, kámo, tohle ani z legrace. Že mi zase ubral ty vole na opravdu minimum. Jo, Sandus je proti nám, já si říkám, že jsem tě neviděl právě proto. No vidíš? No jo. A to na to jsi přišel brzo. Granát. Headshot. To byl headshot jak svině. No já, prosím tě. Dostal. Headshot si dostal, správně. Nebreč furt. Prostě si chcípnul mojí rukou a kdokoliv chcípne mojí rukou, tak je to jednoznačně headshot. Chápeš? To je logika. No a koukám, že Shaggy si to asi vyndává. V tu zbraní. Jsem umřel. Věřil bys tomu. Ty ale zase dva. Já nevím, jako jestli vůbec třeba takováhle hra, jako je možný cheatovat, prostě je to free to play, ty vole. Vydaná nějakou chvilku. Určitě se dá. Ty vole. Ty vole, vodka je tam z ničeho nic, prostě vykouknul na mě, šulin. Lol, Xantusák, ty vole, zabil, nejdem a mám to natočený. Jo. Jsem rád. Teď Xantusák, vole. Ne, ty vole, dozad! Já umřeš, ti říkám. Nebreš, prostě jsi umřel. Ty prostě vole. Se s tím směš, já taky. Takže jsem se s tím. Kámo, riskuješ. Možná i prohrajete, možná i vyhrajete. Tak koukám asi, že vyhrajete spíš. No tak, tohle snad není možné. Proč mi to všichni dělají? Hele, a zapak, ty a další cheating. Is cheating, další cheater tady je. Samej cheaterman. Dva? Poslední kill, hoši. Správně, to je přístup. La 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 la. La la la. A nyní mám. A nyní mi řekneš, jakou máš zbraň. Nyní, když dáš shop a inventory a tam ve Apons. Vidíš to? Je, jo. Tak je to ta hotka. PDVK 101. Je to ne. Tak to je ona. Koukám, že je hodně podobná M4A1. No jo, ale není tak dobrá, protože tahle tam má vysokou kadenci. A opravdu prostě to je malý rotačák. Chápeš? Tak určitě. Já si myslím. Za 10 000 na 7 dní, OK, no. A teď teda inventář? Ne? Jo, inventář. La la ta ta ra ta ta. Ještě ty modifikace, to se tam hodí, gun modification. Wow. Stopujeme a pokračujeme příště, protože až to bude trošičku záživnější. Jehej. Vítejte zpátky, přenesli jsme se záhadně na další mapu a přidal se k nám Jack, který, jak jste viděli, je... Opravdu, jo. Lol.
Aha, to je nějaký týpek, vole, 23-2. Takže to bude asi nějaký prája, no. Ale nás to neodradí. My se nenecháme zastrašit. A ukážeme těm svým, jak nás to učili v policejní škole u strany teroristů. V teroristické policejní škole. To je škola, kde vás učí, jak zabíjet policisty. A jak nás to učili? Kurde. Double killově nás to učili. Krimi záda k Santusáku. Jako tři ví... A nahoře jsou hnedka dva. Je na schodech. Krej mě. Ty vole, Jacko! Pičo, vole! Stejně jsi to všechno posral, vole. Je tam nahoře, zakempenej. Ano, ten. Ten se s tím asi nesedá. No. Asi ne. Kurně, odkud mě segu. Ze spoda, vole. Aha, viď. Co? Má pátu se. Oh shit, takhle se to hraje u nás, vole. Wow. Ty vole, on mě dá ten granát. Myslím, že tohle docela dostáváme na prdel. Mě zabije. Hele, to bude nápadný. Ty vole, já hodím granát a mě to lagne jako kráva. Sakra. A co tady děláš? Takhle nějak bych jsem vydával nyní zvuk. Ty vole, zvukadu. Double kill. Jaký tam máš pak zaměřovač, mě pak řekneš. Jo. Granát. Ty král. Ty vole, jsem zrovna šel za ním nahoru. Je uprostřed, čeká tam dole, on droblevo. Tam je kam zašel. Je tady už, ty vole, na tu. Wow. Pomoc. Mission failed. Hele, tady vole, to bude jump, to je kempa, hožitá, mohle bude kempa, výborná. Ale možná tak na jedno použití. Jo, u toho, jaký jsem měl. Nevím, ty vole. Myslím, nevím. Tak počkej, jaká to, hele, tak jdeme jinam a já si taky koupím. Ty jsi měl na jeden den? Zbraň, no. Ne, tak já jsem si kupoval několikrát. Takže tu PDV kásto a hele, dal jsem si tam ty zbraní. Sakra, kde jsi na to kupu kolimátory? V modifikacích. Jo, jsem byl špatně. Nechci. Tak. Tu CO2? Nebo? Ten první snad jsem na tom dával. Ale zkusím si tečku, to je ten třetí. Musíš na to kliknout, jo? Hele, koupíš to, jo? No. A pak to budeš mít tam dole. Vidíš to? Jo, jasný. Tak na to klikni a dej equip. A OK, a musíš vlevo to vlastně mít kolem a musí ti tam jezdit.
Máš to? Jo. Okay. Tak jdeme teda na mapu, kde se dá krásně rushovat s touto zbraní a to je White Knight. A takže 31, ono 42. 31, jdem do 31. Go for it. Go for it! A já si tu zbraň změním. Ale nyní budu mít AKčko. Ne, už ji mám. Lol, tak ta tečka je teda pěkně na hovno. First blood. Ale uvidíme no, třeba. Ty vole, to jsou lagíčky. Dobrý, už se to snad se synchronizovalo. No, nakonec... Tak tady není ani sprint, nic, víš co? Není, jo. Takže snažil jsem se utéct, ale našlo to. Ty vole, dozad! Fuj. Tak kde jste ty vole, já už tady mám sakra 5 kilů. Jack nikde. Co mi řekneš na svoji obhajobu, Jacku? Ti řeknu na svoji obhajobu? Asi vole. Chce nakoupit věci. Teď koukám, že budu hrát si proti vám, no. No, tak to nám vůbec nevadí, ale ne? Hej, to je fakt dobrá zbraň. A jo, ty vole, triple kill hned si dal. No jo. S tím zaměřovačem to je hned úplně něco jiného. A ty máš tu tečku? No a já mám ten, myslím, DS01 nebo co to bylo. Mám tady hnedka takový to otevírání na... Tam napsáno soja nebo co tam je. Pokázal jsem se. Nevím, co máš ty. Ty vole, proč si neměním vole na to? No já mám tečku prostě. Klasický kolimátor s tečkou. Úplně ten nejlevnější, ten co mám na zbrani. Ne, Petr ho má na zbrani. Já tam vlastně mám ten uzavřený kolimátor. Ale si jsem si přebyl poprčit. Že bych se v tom až tak vyznal. Ty vole, jsem dostal v hlavu. Ne, takže jo. Normálně na tom, na zbraní, co máme doma. Tak Petr má právě ten kolimátor, co mám teď já, a já mám ten uzavřený stečku. To je jedno, ale to nevadí. Na zbraních, co máš doma, jasný. Ale je tam za bednema, Vice, je tam za bednema. Ty vole, ne. Hej, Xantusák. Pojď, vole. Double kill. Já taky, ale, no jasně, vole, jsem dej mě, víc. Granát, vole. Jsem ti varoval. Ty vole! Vale. Jak mi zabil ani nechtěl. Do prdele. Jsem nestihl. A nebo úplně od nikad jinak. Jacku, máš tam dva. A jeden pak zabit náma vlevo. Jestli ho zabiješ teda tohohle. Že jsem tě pocit, že jsem toho vyďáhal. To bylo přece jasné. Já granát, krásu, jaký to vidím, hodil granát, který na dovnitř a druhý hodil vrnit. Jste si měnil granáty? Je tam, vole, vpravo. Je to fakt dobrá zbraň. Koukám, ty vede, docela ti to jde. Asi mi sedí víc tato, no. Kurňa. Tam má to zase dovolit. Cože? Jste ho měli za sebou. Správně. Au, je tam víc. Ty vole, já jsem tak hrozně levej. Sakra. Hele, už ne, chceš nějak, Jack, něco ti tam píše. 7? Co? Jo, HP. Sorry. Já ty se odepsal, sorry. Ty vole, držím hubu. Oh. Au.
Tak ten dobře vím. Do baráčku prdele, sakra, no, no, tam jsou tři asi. Já jim tam hodil granát a nic jim to neudělalo. To je divné. I came from hell. Oh. Take that. Ty vole, on tam je hned, on tam je hned za ním, vole. Jsem slepej. Jo, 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 ty jo, dobrý. Je tam vzadu někde schovaný. Je dole. Tak přiletěl od někač granát, nevím odkač. Nevím od toho. Ale to se nás dali? Lol, jaký double kill? Jak jsme přišli pozdě? Aha, no, tak my jsme přišli do hry, no už. Koukám, že za chvíli konec. A pořád to můžeme otočit. Aha. Dobře, ale tak to tak Vaj zemřel, tak já se hrozně omlouvám. Ale nyní to zvládneme. Xantus 10-6. Jsi taky kupčeku, ne, tu zbraň? Kterou? No, PDV 101. Proč? Protože je dobrá. Já mám toho, já mám... starýho, dobrýho kalacha. Tak to jo, s ním jsem hrál taky doteď. A Xantusák je na tom se skórem... Špatně. 320, ty vole, hele, 327 killů a 335 smrtí. 49. Většinou proti tobě, no. Aha. Jacky na tom trošičku hůř, ten má 39% poměr. A já mám poměr 66. Hele, a zajímá mě, co je to v tom profilu, to weapon info main. To by mě docela víš zajímalo. Co, tady je vidět, kdo hraje. Na ty hry a kdo ne. Já za nic nemůžu. Takže jo, přesně playtime, mám 4 hodiny. 4 hodiny? Hm, tak kolik má Vice, hele? Kolik má Vice? 7,5. Hovno. No protože hraju s váma obě na jednou, že jo? Jej. Včera jsme hráli s Jackem, teď hrajeme všichni tři, před první hru jsme hráli spolu a tak dále. Pojď, jdeme obejít, pojď Jacku, pojď. Zkoušel si skočit, neskoušel, veď? A ten na tu římsu. Je tam vzadu ještě, bacha. Hej, tyjo, on mě dal prostě přes stěnu. Já jsem... Dobrý, je dole. Já už byl za stěnou a on mě prostě... Kurva, fix. Ty vole, děláš si prdě ze mě! Pardon. Omlouvám se, já jsem šel kurva třem dozad, vole, třem dozad, ty vole, a ani jednoho, vole. Jednoho jsem nakropil, co tady čumíš? Hraj, vole. Chceš vidět hezký granát? Jack, vole, tajně. Tak koukej. To je šumej ze spoda, sakra. Hej, ty vole, ty mě, já když mám kill, tak ty mě ho vykillíš, ty jsi strašnej hejt. Já jsem ti chtěl pomoct jenom, vole. Se nezlob. Je tady Ondro, pravou dva a pak ve dveří. Ty vole! Hej, normálně on na nás skočil ze zora a zabil se. Nás chtěl Ibr překvapit. Ty vole! Dva. Jeden. Jak se tak stavuje? Oba taky dole. Vy jste. A bas odešel. Vole! Ty vole, za oknem, vole! Já se z toho poseru. Bacha, dozad, když šel tam nahoru, už tam je vevnitř, u nich. Ty vole, milion nábojů se do mě musel přidat. Zdravá. Ale jsem mu tam udělal siluetu na zeď. Multikill. Granát. Jsi tam dole? Kurňa.
No já na to sedu, vole, tady je to nebezpečné. Tam se byl doteď, tam to je dobrý. A snad teď jednoho dám. Ale já jsem tady teď málem kusknul, víš. Všichni se stáhli, já jsem tam byli 4 dole. Se stáhli. Tak pojďte už. Jsi mě vyplašil. To je byli 4. Lol, hlava. Sundejte ty zmrdy. Od Mixera ze zadu blog. Ty vole, zleva. A z druhé strany. Jo. Nie, jest chyba. Jsou na mostě jeden. Granát. Nic. Tyjo, granát. Au. Je tam ještě jeden? Nevím, ale já... Ty vole. Kunďa. Je ty vole, u nich vzadu je tam v tom okýnku. Tam bych bylo jít. Ale já se nemůžu pomoct, ale nejde, mě nejde prostě tak celý poklikový zábrat. Lol. Nevím proč, ale střílil jsem do toho zábradlí, tam jsem teď stál prostě, našel jsem do něj celý zásobák a... Ty vole! Ty kámo, ty pomoc Ondro, běž tam vole. Proč jsi ty nevěl, dík? Ty vole. Ale jdu ti tam. Skoda. Ty vole. 3 jsou v baráčku. 4 jsou v baráčku. No ty vole, že jsou úplně všude. Na mostě, hodně jich je na mostě, hoďte tam granát. I came back here. Hoď tam Ondro granát. Lol. A už mám 9 života. Tam je to. Jdem. Move. Mám 9 života, vole. Ty vole, já mu šel přímo rovně do rány. Jsou tam dva na mostu vzadu. Tam je 9 života. Od granátu. I came back here. Granát. Fire in the hall. A je to ne. Double kill. Come on. Wow. Paká je hned tady vlevo, jo. Připrav se, že tam vyskočí. A jde. Au. Double kill. Dobrý. To je šum. Ty vole. Nahoře. Fire in the hall! Bacha, tady přijde ze zora. Double kill! Granát! Bang! Ani hovno, vole. Ani nic. Ty vole! Moc, Ondro. Double kill! Ty vole, já jí dostal do hlavy, sakrát vole, ten jich měl kolik? Kolik může mít tak HPček? Bob. Kolik tak bob může mít HP? No a je mrtvej, ty. Hned okamžitě stačí jedna rána a je tu, hej. Sakrát, ty vej, kdyby mě nedal, tak takový krásný killstreak tam bude zase. Lol. Už jsem byl moc blízko, no. Je tam furt vzadu schovaný ten jeden. Xantusák udává a chcípá. 3, 2, 1, teď. Ne. Umlouvám se. Jo, až teď. Tak jo. Se tu zastojí granát hnedka přede mnou, na mě. Čeku, pravo, aha. Ale jsou tady dva. Jo. Ty vole, a jo. Ale trefil mě, za 17 HP. Triple kill. Ale pozim tě. Ty vole.
hodně jich tam je. Tak já zkusím nějakou jinou taktiku zase jít z jiné strany. Mají. Mají. Pojď, kreutě, běž. Jdem, skončíme to. Jdem, Ondro, pojď, jdeme. Zadu. Nasrát, vole. Ha, dostal letku, poslední můj. Jo, tohle bylo dobrý, tady bylo hrozně multiklu, čumte na ty peníze. Jo, já jsem nekoukal, kolik máš? 831, 40, 40 ku 8.